Tak dobrý večer, dámy a pánové, já bych chtěl uvítat na dnešní pondělní pohodové zábavě tady v Moutnicích. Dnes nám poslechu celý večer bude hrát úžasná kapela ze Slovenska Plus Music Band! Dobrý večer. Také budou dohromady tři sola, takže se máte na co těšit. V programu máme Habaděj a bude také každoroční půlnoční překvapení. Takže my vám přejeme příjemnou zábavu, hezky se bavte a pojďme si to užít. Yeah!